Tak. Pan Odvárka je tady, jasně ho vidím, je to dobrý. Tak a teď se podíváme na novinky tady. Miloš Zeman vyhrál první kolo. Tady je napsáno výhra, abyste to věděli. Tak. Ahoj Miloši, žádnou špínu na Drahoše jsme zatím nenašli, to je taková scenická věc. To můžeme čekat. Tohle je taky dobrá značka, pod tím nápis moc nečum. Taková místní zdvořilost. Rus ukradl obrněný transportér, aby si dojel pro víno, cestou zdemoloval auto a výlohu. To je země neomezených možností, kde si můžete vyrazit s OTčkem pro víno. Tohle mezinárodní si všimněte, WC vlevo a toilet paper vpravo. To asi souvisí s tím kvalitním prostředím pro inovace už. To je mezinárodně a to je všechno, to by dneska stačilo.